Takže já vás zdravím u mého čtvrtého let's play ze hry Shakes and Fidget. No, takže už mám odjeto touhu 10 z 10, takže super. No, do arény můžu 10 minut, to jsem tak zkoušel. Dneska jsem si dal další podzemí. Sehnal novou zbraň. A ještě vám chci říct, že řeknu vám, proč vám neukazuju videa z podzemí a takhle, protože já jsem teďka nebyl doma, já jsem byl totiž u babičky a tam není Wi-Fi, takže bohužel. Tam jsem byl jenom na mobilu, což se mi nechtělo natáčet, no. A nebo jak jsme ne? I tak jsem se má, chtěl taky. Album mám skoro 25% a jsem na pozici 10. Zatím moje nejlepší pozice byla, myslím, že 8 nebo 7. První je 24, 22, 22, 21, 20, 21, 20, teď jsem já, 21, 19, 22, 20, 21, 22, no to je všechno. 115 jako. No, postava je docela rozjetá, zítra vyměním už Epic. No, jsem za Skype. No, dobrý. Už to budu muset vyměnit, ale už mám docela málo houbiček, takže zítra si objednám. Takže to zase bude dobrý. Seženu si střední elixír na výdrž. Koupím si, asi si prodloužím tady lektora věčného života. A obratnost chci dát aspoň na 300 a tohle to chci dát aspoň na 30 000 hádka. No, takže docela hodně práce ještě budu mít. Nikdo na mě nedá útok. Tady v popisku mám i můj kanál, takže se můžete vždycky kouknout. Tady. A stejně nakonec porazil tady Beast. To jasně, že porazím, protože nejde vůbec pozice, že jsem nebyl. Aha, 28. To se ani nedivím. Podzemí. Tady to je prostě nějaký 11 podzemí, už má 11 podzemí, a najednou 6, a maximálně to je 7, ne už 8. No to prostě... Ach. Tam bych chtěla taky do toho cukru. Já si zatím nejlépe rozjetý jsem tady, na světě 17. Tak. Nevím, to bude asi vše, protože už bohužel mám toho rozjetou. No, celou teda udělanou, ne rozjetou. No, takže zítra se těším na video, kde budu normálně už dávat úkoly, možná i protáčet podzemí, pokud to teda bude mít cenu, protože fakt jim už bude třeba 3/4, takže je docela na nic. Můžeme dotočit čarák a zbrojírnu, no a udělám to video.
No takže já se s váma loučím a těšte se na můj další let's play, takže zatím čau.